Vojta Neymar. Hoši? No. Ríša, jsme ready? Tak, jdem si počítat, kolik to je schodů celkově. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, jo? To tam potom napíšeš. Ale to nebudu. To na YouTube. To je jedno. Dáme to na YouTube. Tady vidíte kikina. Počuo nejdřív je skákat. Počkej tam ho rozkládat se tam, no? Bude skákat, nebudu. Dobrý. On to schválně hodí na cestu. Já si to možná popral, nevím. Takže lidi, ready for the smrt. Počkáme, až pan Duda uhne. To je kokot. Jo, dejte like, odběr a zvoneček, hlavně ať nejste blbeček. A teď to skončí na cestě. O, autore! No, budeš mi to tady furt do pičo. A slide. Tak nic. Hoši, pro ně bude taky testovací pokus. Tady. První schody. Druhý schody. Do piči. A ještě jeden pokus. Bo tady po těch 5 jsem se mal zabil. Hej, víš co to bylo? Na takém úseku srovnat metr, protože ti 8 byl. Oh, já si na toho rýť. Oh. Proč ne? Oh. Co jsem, vole? Jdem znova. Lidi, ready for the... Oh. Bez těch s těma hřezozanýma potom se to skače blbě. Hej, slož mu. Chvilka pauza, bo asi... Au. Pojď to. Můžu? Uj. Ještě jednou a teď mi to dej na hlavu. Tak? Jo. Easy. Jdem na to. Jo. Tady mám Mike. Tady mám. Tady máš tohle, vole. A jdem na to. Tady jsou... Prostě to nějak jako tak držet hlavu třeba, nebo jak ti to padá, tak... Kurva! Dobre to vydrží. A nevím, co ten jump. Tak já nevím, kde můžu. Já si rozbiju hubu, ale telefon je důležitější. Takže WhatsApp lidi. Tohle je pohled z mojí osoby přímo.
Tam stojí Ríša, tam seděl dva párečci. Takže, ještě tak jako pro porovnání z mého pohledu. Z mého pohledu, jo. Tak, tady jsou 1, 2, 3, 4 schody. No. Vydrží mu to spadne. Dostačím se sundat, pičo. Z toho telefonu. Počkej. Já taky ten telefon do ruky. To je jistota, bo já nepoužívám ruce případu. Tak řekni něco, že bude. Takže serus lidi. Teď to bude trošku jako z mého pohledu, jo. Ježa, věříš mi? Tak. Jej! Vyšel to dobrý. Lidi. Takže, tohle je pro dnešní skákání všechno. Ano. Tam sedí 2 párty ještě. A to je pro dnešní skákání všechno. 1, 2, 3. Serus.